tebe. Ještě jedna hliníková platnička a další část budoucího umělického díla bude hotová. Nový technologický postup práce akademického sochaře Jána Kulicha od základu mění metodu vytváření obřích soch. Umělec může dotvárat dílo aj v poslední fázi práce. Tak se ušetří až 90% nákladů oproti klasické metodě odlévání. 3,5metrová tvár je tvárou národného bohatíra Jánošíka. Socha bude 30 metrů vysoká. Má být hotova do oslav 250. výročí jeho narození. Umístní ji v překrásném prostředí Vrátnej doliny.